Pak koukni na tamburu. Ten tam bude hodně dneska. Záběr na fanoušky. Je Rubajs. Toho holdu hledáš? Rubajze. Je Rubajze. Ten česnář. To se zabrálo. Jo, hodně. To je, stíhám jako. Jeď, Jarno! Já jim. Tyjo, jestli se klepou ruce, mi jezdím a vole. Jak moc to mělo vletě, víš, jak to na to přijde. Jarda Roubíček! Jeď!
Ty vole, tohle mám držet hodinu navíc. Bereme pana mistra. Ty vole. Čau.